Podíváme si nějakou zastávku, tady má být úplně nějaký pěkný výhled. Jdeme poslední fast food v Americe. Yes! Učí auto, zajeď si sem, učí kolo, projeď si to tady. Udělej nějakou osmičku. Postav to na zadní. Tady je nějaký Američan vlezl do auta. If you're driving with your family, feel the wind blow. Poslední den v Americe. Startujeme brzo ráno, ať všechno stihneme. Letíme do Zion Parku. Startujeme na Red Bullu a doma Dunkin' Coffee. Je oblíbený. Dnešní plán je ještě pronajmout si kola, elektrické kola v Zionu, aby jsme to stihli tak nějak jakože projet v uvozovkách. A potom už se vydáme na letiště, no. Cit. Jinak je tu zatím zima, úplně strašná kosa, tak snad přes den to bude lepší, protože já nemám bundu nic, já mám jenom tady tohleto mikino a pod tím mám prostě tričko. Musel jsem rozmražovat přední sklo, takže pochopíš, jaká tady byla zrána kosa, ale za chvilku vyjde slunko, máme tady tepločko. Across the highways, such a grand sensation. Jsme v Národním parku, je tady úplně krásný výhled, ale co je celkem vtipné je, že tady v Americe, jak jsem říkala v minulých videích, jsou stávky, takže neplatíme vůbec žádné vstupné, takže ušetříme hodně peněz celkem. Viděl jsem tam na tabuli a tam bylo za auto $35, což je celkem hodně peněz na to, že tady budeme jenom půl dne v uvozovkách. $35 jsme ušetřili. Happy days. Zion Park, asi nejlepší park v celé Americe. Chtěl jsem říct zábavní park. To asi ne, no. Jdeme se projet na kole. Jdeme, elektrokolo. Elektrokolo, snad nespadneme. Jedno z nich budeme mít, každý. Já jsem si brala s košičkem, já nemám s košičkem, já mám s košičkem. A já vím, že mám takovýto BMX. Jsme krásně vybavení, máme kola, máme helmy, jedeme Tour de France. Zion Peddler nabízí různé typy kol, od klasických horských a trekkingových kol až po elektrokola vhodné na další trasy. Tady jsme helmy, která nevím, jak se vám dát, nevypadá jak blbeček. Ok, co podle mapy. Máme asi 3 hodiny na to, aby jsme si to tady projeli na kole. 4 hodiny, takže snad se nestratíme a snad se nám nic nestane. Let's go. Let's go. Půjčení kola nastálo asi $79 na jednoho. Součástí byla helma, zámek, mapa a základní servisní vybavení. Tak jaké jsou první dojmy? Výborné. Poprvé na elektrokole, jede mi to úplně cle, jede mi to samo, ani nemusím šlapat, mě to tahá. Akorát do kopce mi to nechce jet vůbec. Jo, musíš si právě do kopce, si musíš přidat. Tu 5? Jo, tu jak Já vždycky neumím jet do kopce. Zion National Park je jeden z nejznámějších národních parků v USA a nachází se ve státě Utah. Park je proslulý svými mohutnými červenými skalami, hlubokými kaňony a nádhernými výhledy. Zion nabízí mnoho turistických tras různých obtížností a je oblíbený mezi milovníky přírody, pěší turistiky i cyklistiky. Díky jedinečné krajině a kontrastu barevných skal patří k nejfotografovanějším místům amerického jihozápadu. Nejznámější cyklotrasa vede po silnici Zion Canyon Scenic Drive, kde je během hlavní sezony omezen provoz aut. Trasa je převážně asfaltová, pohodlná a celkem má přibližně asi 13 km jedním směrem.
Podíváme si nějakou zastávku, tady má být úplně nějaký pěkný výhled. Podařilo se nám zaparkovat kola úspěšně. A jdem se projít. podívat na první spot tady, co nám doporučovala paní, co napůjčovala kola. To jsou naše kola. I zámek jsme dostali. Takže to byl takový úplně mini výšlap. Asi 2 minutky. Pěkný spot. 1000 metrů nad zemi. Takže my jsme taky v celkem asi nějaké nadmořské výšce. Asi jo. Je tady úplně krásně. Za mě úplně super nápad si takhle prostě půjčit kolo, zastavíš si kde chceš. Doporučujem kola. Nebylo to nejlevnější, ale co? Bylo to celkem drahý, no, ale... A pěkný výhledy. Tady totiž s autem nemůžeš, takže... Yes. Tady jenom shuttlebusem, anebo na kole. Jenom shuttle bus, Nebo který to pěšky. vlastně vyhodí a pak můžeš zase nastoupit na další, ale... Okay. Radši kolo, nasednout, jet. Jedem dál. V tomto parku funguje bezplatný shuttlebus systém, který návštěvníky převáží po hlavním kanionu parku. Shuttlebusy jezdí přibližně každých 5 až 10 minut a zastavují u nejznámějších míst a turistických tras. Nice, pěkný výhled, že? Je fakt kosa, ty vole, si ti úplně perestihají, úplně červené. Koukej, tam nahoře lezou normálně lidi. To jsou lidi. Super spot, za mě nejlepší spot. Zatím nejhezčí, že? Zion. Dreams still dancing in the morning pale. Whispers of the pines, they call my name. Stories in the sky, they... Udělej nám tady nějaký trik na parkovišti. Udělej nějakou osmičku. Postav to na zadní. down the path that no one knows. Takže máme čas, tak si uděláme takovou malou pauzu na snacky. Máme vlastně jenom 2 čipsíky a vodu. Podíváme se, co má Domča v baťušku. Jirska, tady ještě Jirska. Ještě z letadla. Precos. Vodu, ať nemá Adel živeň. Co ještě máme v košiku? Southwest. To je všechno z letadla. Mám ty pestlíky, jsou hodně dobrý. Je to tady úplně nádherný. Cinnamon crackers. Jsi nejhezčí park v Americe. Zatím teda jsme Nejlepší viděli. Jestli někdy pojedete do Ameriky a pojedete tady do Zion, tak si 100% půjčte e-bajky. Jestli pojedete Elektrické někdy, kola, super úplně. jestli pojedete už někdy gamblovat, třeba do Las Vegas, tak tenhle park je asi 2,5 hodiny od Vegas, takže stojí to za to. Půjč si auto, zajeď si sem, půjč si kolo, projeď si to tady. A když teda nechceš jakože třeba na kolo, tak tady jezdí takové shuttlebusy, že normálně se tady nedostaneš autem, ale jezdí tady asi co 2 minuty prostě shuttlebusy, které tady zastavují. Je tady několik zastávek a my jsme teďka na zastávce 8. Prostě tady pořád přijíždí shuttlebusy a prostě lidi se tady fotí a procházejí. Myslím si, že to je až zadarmo, ne? Jo, to je zadarmo. Že zaplatíš vstup jenom jako do toho parku. Tím, že je stávka, tak je všechno za free. Já jsem ti to všechno snědla, Nic okay. než tam máš 2 koutky. Jedno takové blbé v uvozovkách pravidlo je, že když tady prostě projíždí ten shuttlebus, tak musíš zastavit taky a musíš ho nechat projet. Tak musíš zastavit. Takže pokaždé, co jedeš a vidíš shuttlebus, tak prostě zastavit. Bus má prioritu. Bus má prioritu. O 5 letech na kole, to se nezapomíná. Tiny paws on a birchwood limb, tail like fire in the morning dim. Domča se jenom předvádí, já tady jezdím úplně opatrně a Domča se jenom předvádí. Jsi úplně slušňáček, ty jsi úplně
Já jsem na výletě. Jsi úplně jak prvňáček. Formule 1. Tour de France. Blázen. Canopy so high, acorns hidden where the secrets lie. Every leap a fleeting Tam se tady někde projít, je tady pěkný most. Možná budou pěkný fotky. Uvidíme. space. Eyes like dusk and full of spark, dancing shadows. Přišli jsme se ohřát. Studí nás ruce, tady na Černým. Branch to branch. Tam dole je jelen a on se koupe, ale to nejde vůbec vidět. A on byl úplně obrovský. Adel zůstává vzadu, bo se bojí. Já si ho jdu natočit trošku zblízka, ale nechci ho vylékat. Whispers in the canopy so high, acorns hidden where the secrets lie. Every leap a fleeting train. Adel teď dostala skvělý nápad, že by se mohli ještě navštívit visitor center, takže tam hodila 2 a spěchá do visitor centra. Takže takhle vypadá Adel, jak spěchá. Adel, nepotřebuješ ty pomocný kolečka? Jedeš jak do obchodu, nakoupit. Já si připadám jak ten typek z Rebelu, z Rebelové, z toho filmu. Ten, jak se jmenoval? Ten Olda, Jak on tam řídil tu moc? ten brýlatý. Jsi úplně ty. Máme to za sebou, úžasnou projížďku na půl dne. Jdeme do visitor centra, jdeme něco sníst, odevzdáme kola, letíme na letiště. They vanish softly, one in. Tak jo, už sedíme v autě. Odevzdali jsme kola, všechno proběhlo hladce, nikdo nám nevykradl auto. Všechno máme, všechno si bereme Všechno sebou. máme, všechno si bereme sebou. Aby nebyla Adel, aby se ještě nezastavila samozřejmě v gift shopu. Já jsem ještě si kopala nějaké pohlednice, nějaké magnetky, nějaké propustky a koupila jsem si tam ještě nějaké sneky do auta, protože pojedeme na letiště do Las Vegas vlastně 2,5 hodiny, kde odevzdáme auto a potom poletíme domů. Ale koupila jsem si snowballs. Vlastně ta Hostess je moje nejoblíbenější značka. Jak jsem to viděla, tak říkám, to tu nemůžu nechat. A ještě jsem koupila nějaký cherry fruit pie, což mi připomíná apple pie z mekáče. Jinak ty elektronické kola byly úplně super, jsme oba dva úplně nadšení z toho. Elektrické kola, ne elektronické. Sorry, tak elektrické kola, jsme úplně z toho nadšení. A musím říct, že asi ten Zion je asi jeden z... Nebo jako my jsme v kolika ti parcích jsme byli? Takové doporučení, co jsem chtěl říct. Když to srovnám třeba Grand Canyon a ten Zion, že Grand Canyon je jakože populární Grand Canyon, všichni znají Grand Canyon, tak ten Grand Canyon vidíš vlastně z výšky a je to jáma, ok, wow, efekt, super. Ale jakože tady je to jak kdyby v údolí, půjčíš si kola, projedeš si to, je to tady super, úplně super spoty. Je to takový velký areál úplně, no prostě národní Městečko park, ale máš prostě, to prostě městečko městečko, jsou tady obchůdky, jsou tady restaurace, jsou tady hotely, takže v pohodě tady můžeš třeba přijet na hotel a být tady i klidně 2-3 dny. Jo, s celou rodinou si to tady prostě projít, půjčit si kola, někde hajkovat, viděla jsem tam, že i lidi vlastně lezli na tu horu, takže to bylo taky úplně super. Takže fakt, jakože jestli tady někdy pojedete nebo budete ve Vegas někde poblíž a už nebudete pomalu vědět co, tak si vyrentujte auto a zajďte si tady, protože tohle je fakt jako úplně super. Jestli uvažuješ Grand Canyon nebo Zion,
Zion. 100%, jakože Grand Canyon je fajn, ale tam v podstatě je tam co dělat, když jdeš na ty tury, ale to bys fakt jakože na to musel mít prostě celý den a jdeš dolů do toho kanionu, ale tady v tom Zionu už seš dole a máš prostě pěkné výhledy kolem sebe, takže když třeba nemáš rád hajkování, ale chceš prostě vidět jenom pěkné výhledy, tak už jenom když přijedeš do té vesničky tady do toho Zionu, ty ani nemusíš jít nikde tam na ty shuttle busy nebo prostě na ty kola, víš to, ty můžeš zůstat tady v té vesničce a vidíš prostě úplně všechno, ty hory, všechno. A samozřejmě, jestli miluješ hajkování, tak samozřejmě aj můžeš hajkovat. Tady je vlastně jeden z nejnebezpečnějších takových hajkovacích tras a jmenuje se to Angel's Landing a na to potřebuješ dokonce i povolení, že když chceš jít na to hajkovat, protože několik lidí tam prostě celoročně umírá, padá, že je to fakt nebezpečný. One eternity later. Si koslo do toho furt paje a je to sladký. No balls. Čiknou. Máš 2 dny na vylečení. No, jo. To prostě nejlepší. Prostě snowballs je nejlepší. Dali jsme do Arby's, koupili jsme si jídlo, takže ještě stihneme poslední fast food v Americe. Yes! Dávaj to sem. Hranolky. Takže objednali jsme si curly fries. Mně se tady líbí, Takhle. že v Americe každý hranolky nebo každý site ti prostě okoření to jejich grilovací blbosti. Teď to nejsou jenom holé hranolky, tak jak znáš v Česku, bla bla bla. Ne, je to výborný, tím posypaný, tím kořením. A co má Adel? Já jsem si objednala gyros. Měli gyros. Normálně, takže jsem čuměla a dostala jsem, sorry. Klasické gyros v podstatě. Máš takové Řecko. A Domča si dal roast beef burger, což jsem mu doporučila. Já jsem se bála, že tam nedají cacikamáčku, ale je tam. A já mám teda roast beef a jakože musím říct, že check this. Houska, roast beef a nic. A nic. Žádná omáčka, no to jsem zvědavý. Tak si kousni. Sladká bulka, ale cítíš jenom maso. A tu máš rajče. Tady to máš. Thank you. Ale ty to rajče si měl dát do toho burgeru. Na to máš ještě onion. Curly fries. Taková spirála. Adel, pomůž mi. Počkej, půjdeme na Lady a Trump, ne? Není to špatný, ne? Tím pak řekl pravý Američan. Thank you. Já nevím, jestli to byl kompliment. Pro mě to jako. Tak jo, tak my se jdem pomalit. Yes. Ještě se vám ozvem z letiště. Yes. Co nám čo? Letiště. Letiště! Tady je nějaký Američan, vlezl do auta. Máme tady update z letiště, auto odevzdaný, všechno v pohodě, nic jsme nestratili, jsme na letišti, u gateu a samozřejmě poslední fast food. Je to Chili's, měli jsme už minulý rok na Floridě, objednali jsme si takový talířek, jdem se do toho pustit. Taková lehká sváča před večeří. Taková lehká sváča před 10hodinovým letem. Uvidíme, jak to dopadne. Se nebudu muset hodněkrát na záchod. Oh yes. Takový pálivý smažáček, no. Prostě nemůžu si přinést to americké jídlo sebou do Insta. Prosím. Taková prasečina. Já to zkusím s tím oranžovým dipem, nebo červeným. A to nás ještě v Arlingusu čeká večeře. Tomčo, kdy to sníme všechno? Takže to bylo Chili's. My si to jdem sníst. Za hodinu nám letí letadlo. Takže to byla naše série americká. Snad se vám líbila. A uvidíme, kde pojedeme příště. Čau. Čau.
Naše americká série je u konce. Chtěli jsme vám hlavně strašně moc poděkovat za to, že jste byli celou dobu s námi. Děkujeme za každý odběr, každý komentář, každé sdílení i každou zprávu. Byla to neuvěřitelná cesta plná zážitků, nových míst, emocí a momentů, na které nikdy nezapomeneme. A nejlepší na tom je, že jste byli její součástí společně s námi. Tohle ale rozhodně není konec, už teď se těšíme na další dobrodružství, nové příběhy a nová místa, které vám ukážeme. Takže ještě jednou děkujeme, že jste tady s námi a uvidíme se zase u dalšího dobrodružství.